Nazdarek lidišky, já vás zdravím u další hledačky, u dalšího videa. Bude to krátká hledačka, takže spojím pravděpodobně dvě dohromady. Prošel jsem tady na louce nějakých 150 metrů. Samej bordel samozřejmě jako, jak jinak. No a teď tady mám první signálek, ale ještě než se na něj podíváme, tak já chci pozdravit členy. A strašně moc poděkovat. A zrovna včera jsem s členama řešil takový problém, že se mi dva ozvali nezávisle na sobě, že jim vypadlo samo členství a že neví proč, a u obou jsme zjistili, že měnili kartu. Dostali novou kartu, tím pádem vlastně YouTube nemohl provádět jaksi transakce. Takže drazí členové, jestli jste náhodou vypadli a chcete zůstat členem dál, zkontrolujte si kartu, nebo jestli jste neměnili banku a tak dále. No a myslím si, že se podíváme na ten signálek. Pěkně hluboko, to mi teda jako úplně zaráží. Bylo to asi políčko a je to krásný, ale krásný takhle, jak jste ho viděli, tak tady na mě takhle vykouk. Nádherný desetihalíř, ale opravdu úžasný. Já ho nebudu ani oplachovat ve vodě, protože nemá cenu. 1962. Pěkně učkej. No, tak aspoň první nález, říkám, ušel jsem nějakých 150 metrů, jsem tady nějakých 20 minut. Tak tomu chvíli dáme a uvidíme, jestli ještě něco pípne. Tak lidičky, lidičky. 14.20, to už znamená, že jsem tady skoro hodinu a signály nic moc. Vidíte to tam? Něco tam na mě kouká. Tak se na to podíváme. Signál je krásný, kolem 80. To bude nějaké Rakousko-Uhersko, bych typoval. A víte, že vůbec netuším. Opravdu nějak nevidím, co to je. Abych teda typoval jednokrejcár. Ale nemůžu říct. Zkusíme, jestli půjde vyčistit něco. Tak za hodinu dvě kolečka, nic moc teda, nic moc. Jdeme dál. Máme ještě tak hodinku. Nám začíná pršet. Tak já tady možná ještě nevydržím, mám tady další signálek, jo, a už to vidím. Je to knuflíček. Bez vzoru. Pravděpodobně. Bez ouška. Už se rozpadá tady. No. Tak máme knoflíčka. Tak, další signálek. Když to bylo v zemi, bylo to až tady. 65, 70. A když jsem to takhle vyhrál, tak to skočilo do 80, 81. Je mi to úplně jasný. Nebudu ani čistit. Pětihalíř. Lev bez klece. 1953, bude krásně učkej. Tak tady ještě chvilku pošlapem, i když na mě kapé. Dám detektor zase do šprcky, už jsem to dvakrát sundal, dvakrát nandal. Tak, další signálek. Takhle to tady se na mě směje a asi to bude knoflíček. Jejda, jejda, ten je zvohybanej. Má to tady čudlíčka. Dokonce asi to bude nějaké zdobení. Tak se na to jukneme. Jsou tam nějaký kolečka. Respektive byly, protože knoflíček je totálně zničený. Ale knoflík se počítá. Tak nám přestalo pršet, lidi, a vidíte tu hloubku opět. Tady se na mě něco blízká, já to typu opět na
socialistický peníz. No jo. Takže je to opět desetníček. Taky nádherný. Tentokrát lvíček bez klece. Nechce se mi to ani stříkat. Kouknu, jestli uvidím rok 53 jako ten pětník. Mordě, to jsou kopance. Ní, jdi mi dál. Tak lidi, já to balím. Před chvílkou padla nábojnice a teď naposledy padl takovýhle kroužek. Zřejmě měděnej. Těžko říct. Krásný signál to byl. No a to já jdu k autu a pro dnešek končíme. Takhle jsem si tady zase zaznamenal, jak jsem tady les. Koukám, že ty nálezy tam nějak nemám. Ono se to ještě načte. Vypnu. A příště pokračujeme. Tak lidi, máme tady další den. Já jsem zase na kraťoušky rychlovce. Našel jsem před chvilinkou asi 3 metry sekaný olovo. Předtím asi 5 víček od piva. Je tady strašný bordel jako velký kusy železa, jo. Což jsem si myslel, že by mohlo být i tuto, protože to byl signál jako kráva. A já prostě tam něco vidím. Vidíte to taky? Jo. Tak já jsem se těšil na něco pěkného. Ohojte se. Já vám nevím. Ani kdybych to narovnal, jakoby, v představě, tak vůbec nevím, co by to mohlo být. No nic. Zkusím to tady projít. Jsem tady u tratě kousek, takže mi zase detektor štěká. Uvidíme. Tak lidičky, já jsem tam z té louky musel utéct. Našel jsem tam ještě nějaký takovýhle, tenhle to. Vůbec nevím, co to je. Taková placička. Těžká, ale na olovo to nevypadá. Co pa jsem tam ještě našel? Já už ani nevím. Samý tákoviny, který jsem hodil prakticky do odpadu, pak jsem tam našel takovouhle nějaký takovýhle víčko. Že ani knoflík, nic takového to nebylo, má to tady takovou hranku. Vypadá to, že to bylo nějaký víčko. Tak, takže jsem utek na jinou loučku, na takovou malinkou zašitou a mám tady první signálek. Nějaký takovýhle bobek. Tak typu knoflajs. A on to asi nebude knoflajs, asi to bude mince. A už to asi vidím. Vypadá to, že to bude dvoufiler. Vidím ty větvičky, ta dvojka, jo, už jí registruju. Jo, takže dvoufiler. Rok, bohužel, to nepřečtu. Nic. Tak ještě tady to takhle obejdu. Mám 3/4 hodiny. Tak, teď tady mám další nález. Takovýhle plíšek. Po stranách má takovýhle dva čudlíky. A vůbec nevím, jestli to bylo na něčem přidělaný, jakože asi jo. Ale bez jakýkoliv nápisů. Nic tam není. Tak jdeme dál. Tak, mám tady další signálek. Krásných 1,80, což odpovídá na hliník. A já to takhle zkusím vydloubnout. Je tady opravdu mokro, lepí se to. No opravdu je to hliník. Takovýhle krásný hliníkový čtyřdírkový knoflíček. Kdyby byl zlatý, vůbec bych se nezlobil. Ale poněvadž jsem vesničan, tak je jenom hliníkový. Jdeme dál.
Tak mám takový pocit, že dneska to je bída a bude to bída. Mám tady sekaný olovo, nějakou součástku ulomenou a prosím vás pěkně, teď jsem našel tuto, to vypadá taky na olovo a to vypadá, že je to nějaká střela nebo já nevím, takovýhle kuželík. No prostě netuším. No, tak, ještě tady ten kousíček a balíme. Lidi, já pořád čekám na nějaký signál, abych se s váma mohl nějak důstojně rozloučit. A tenhle, ten to opravdu nebude. Já to teda tady zahrábnu hned. Už jsem došel až k autu. Umejeme boty. U trávu. No. Měl jsem jít tam na tu louku. Louka mi pěkně naštvala. Já vám to ještě ukážu. Protože si z toho někdo udělal střelby. Takže dalších asi 8 signálů už jsem ignoroval. Před chvílí matička. A tady něco měděnýho, pravděpodobně, těžko říct. No, to by bylo asi tak celý. Takže možně prakticky nic. Jsem tam nějaká kravinka, nějaký komunista. No. Mince štěstí nepřistálo do země. Snad to příště bude lepší. A já jdu zítra na delší detekovačku, mám vytipovaný místa. 2. Budu mít víc času. Tak se uvidí. Tímto se s váma loučím z tohohle videa, mějte se úplně úžasně fanfárově a členové, čau.